Fotbalová extraliga na Kladně. V pátek a v neděli hrají kladenští rytíři na domácím ledě. A my jsme si pozvali jednoho speciálního hosta právě na čtvrteční odpoledne, a to je Víťa Bílek. Víťa, já tě vítám u nás v rádiu. Ahoj, já taky. Několik dnů, jednak dlouho jsme se neviděli, dlouho jsi tady nebyl. Ty jsi pořád někde cestoval. Ano. No, ale teď jsi zpátky na Kladně. Několik dnů se kvůli administrativním záležitostem připravoval právě z hokejisty Kladna, aby v neděli konečně náš host naskočil do extraligového utkání. To bylo v Karlových Varech, kde jste prohráli 1-4, rytíři prohráli ve Varech 1-4. No a útočník Víťa Bílek si zahrál tam, kde dosáhl na svůj největší hokejový úspěch, titul mistra republiky. Pamatovali si tě ještě fanoušci? Určitě si mě pamatovali, taky si zapískali na mě. A ten rok, co se vlastně vyhrál ten titul ve Varech, tak já jsem zrovna po 10 zápasech asi odešel, byl jsem vytradovaný do Českých Budějovic za Sailera, jestli si dobře pamatuju. A takže vlastně ten rok. Získal jsi titul nebo ne? Takže ty jsi ho nezískal. Já ho jakoby nezískal vlastně. Já jsem byl ten rok tam s nima, ale vysloveně jsem ho nezískal, protože jsem byl potom hráč Budějovic. Jak vzpomínáš na varskou mistrovskou sezonu, protože Varům se nedařilo a pak se najednou hodně zadařilo? No, jako na více mistra, jak jsem byl tam prvním rokem, tak to jsou nezapomenutelné zážitky, takže to se mi hrálo výborně a to se nedá zapomenout. Bylo to dobrý. No, my teďka nemůžeme zapomenout to nedělní utkání, kladeňáci, posluchači a návštěvníci a diváci, fanoušci. Jaké jsi měl v neděli po utkání ty pocity? Hráli jste o 6 bodů v podstatě, proč to nevyšlo? Do toho zápasu jsme stoupili výborně a dostali jsme se i do vedení. Mně se za sebe hrálo taky výborně, ten manšaft byl nabuzený, že prostě ty body odvezem, ale protože jsme udělali svoje chyby nějaký, který... Jaký chyby, dá se z nich poučit? No, dalo by se z nich poučit, bylo to prostě dvakrát vyhozený, třikrát, jestli se nepletu, třikrát vyhozený puk do hlediště a potom v přesilových hrách jsme zaplatili prostě za tyhle ty chyby. V utkání jsi si v úvozovkách nováčka dost zahrál, takže hraješ v kterém útoku? Ve Varech mě trenéři dali do druhé liny s Jirkou Kuchlerem a s Havlíčkem, takže já byl moc spokojený i za to, že po 2 letech to byla moje premiéra zase na Kladně taková, takže jsem byl rád za ten prostor i na tom ledě, že jsem prostě se do toho zápasu mohl dostat a byl jsem rád, že jsem si zahrál dost. Ty jsi si zahrál taky v různých klubech, ale začínal si na Kladně a v podstatě hodně mladý si naskočil. Jaká byla tvoje cesta hokejová posledních 10 let? Na tom Kladně. Na tom jsem začínal. Pak si teda propadl do první ligy s Kladnem. Tak. A potom už to šlo zase nahoru, pak už byla jenom extraliga, že jo, a pak tam byly nějaký přestupy moje, kde jsem si zahrál teda v Karlových Varech. I chviličku jsem pobyl ve finském Karpatoulu, potom jsem byl v těch Českých Budějovicích a pak znova na Kladně a teďkon moje poslední rok a půl byl v kazašském Bejbary Satyrov. Jakou řečí se mluví v Kazachstánu, jaký se tam hraje hokej, to se dozvíte už za chvilku na Rádio Relax. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Víťa Bílek, extraligový útočník rytířů, byl rok a půl taky v Kazachstánu. Pro nás exotická země, jak se ti tam dařilo, jaká je tam úroveň hokeje, je to velká země. Proč jsi se vrátil zpátky do Čech? Dařilo se dobře, já jsem z toho měl obavy, protože jsem nevěděl, do čeho jdu, přece je to jenom Kazachstán. Nevěděl jsem, co o tom můžu čekat, ale po hokejové stránce mě to mile překvapilo. Ta úroveň je docela vysoká, neliší se za tolik od extraligy, takže si myslím, že člověk ani nestratil, naopak, jelikož to berou tam trenéři. Ruský, je tam ruská příprava, prostě je to tvrdý, takže jsem si přivezl určitě zpátky, myslím si, že dobrou kondičku. Proč jsi se vrátil teda? A vrátil jsem se, protože čekám přírůstek do rodiny, takže budu táta, takže hlavně to byl jediný z důvodů, proč jsem se vrátil a touhle cestou vlastně jsem chtěl pomoct partnerce potom ve všem tady. Do Kazachstánu už nemáš nějaké jakože za 2, za 3 roky, že bys tam vyrazil zpátky? No nevím, já teďkon se soustředím na to hlavně, abych tady pomohl Kladnu. Ano, a pak uvidíme, co bude dál. Když se nedaří, je logické, že se vytrácí pohoda. V jakém stavu si po návratu do Kladna našel kabinu? Ty jsi se vrátil uprostřed ligy, je cítit napětí nebo smíření s tím, že pokud nepřijde velký obrat, bude hrát Kladno baráž? No, tak já jsem šel na to Kladno s tím, že prostě Martin Vyvora mi umožnil trénovat s Kladnem, což jsem byl hrozně rád, protože já jsem se vrátil z kraje, nebo 6. asi prosince jsem se vrátil 7. a potom jsem musel zase hned s někým trénovat, takže mi umožnil prostě trénovat sám.
trenérem s tím, že jsem se nabít, jestli by chtěli, protože jsem viděl, jaká je situace na Kladně, je hodně zraněných hráčů, tak jsem se nabít prostě jakoby kladenský odchovanec, že bych, kdybych stáli o moje služby a výpomoc, tak že jsem k dispozici. Takže... Nemusel jsi řešit nějakou pojistku nebo něco? Ne. Domluvili sportovní pojistku. Takže nakonec jsme se s Martinem domluvili, že nějaký zájem byl o mě a já jsem za to vděčný a teď by to chtěl ukázat a uplatnit na ledě. No, já tady mám ještě otázky, takže pojďme si pustit ještě písničku a do třetice všeho dobrého je tady Vítě Bílek. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Formaci rytířů Kladna doplnil a posílil útočník Vítě Bílek. Víťo, ty se staneš otcem, už máš nějaké předporodní bolestě? To vůbec ne. Ne? Kdy to bude, kdy se to stane? Mělo by to být kolem 20. března. 20. března, bude to pejsek nebo kočička? Bude to holčička. Holčička? Ano. A pojďme se bavit teď o hokeji. To je taky důvod, proč je Vítě v České republice, jinak vyhrál za Kazachstán. Ty jsi odešel z toho Kazachstánu, že se tam uzavřel, je to uzavřená kapitola nebo nějaké jednání? Je to uzavřená kapitola. Byly trošku problémy s tím, že mě nechtěli pustit, byly tam nějaký prostě dohady. Nabídky peněz. Přesně tak, prostě zlaté hřivny. Je to tam trošku navíc složitější opustit takovouhle zemi a jít zpátky, ale nakonec obě dvě strany jsme se domluvili, že to proběhne v pořádku a proběhlo to, zaplať mamu, v pořádku, takže jsem rád, že můžu být opět zase na Kladně. No a na Kladně budeš hrát v pátek, vás čeká rytíře Litvínov. Každá porážka může ještě víc zkomplikovat už tak složitou situaci. Kromě Chomutova, všichni okolo bodují naplno, jenom rytíři se nemohou chytit. Tak máte nějakou speciální taktiku na Litvínov? No, speciální taktika vysloveně není, ale určitě je to v nás. Musíme se prostě semknout jako tým a no, jít si pro to vítězství prostě v každém zápase a to je jediná cesta, jak se zvednout a dohnat ty, který furt doháním. Kladno má některé důležité hráče na Marotce. Nemáme tady trenéry, ale máš ty informace, že by někdo z rekonvalescentů mohl v pátek nastoupit. Tak. Určitě ty kluci, co byli vážně zranění nebo prostě, tak už trénujou, dávají se dokupy, což je super zpráva, ale nemůžu tady říkat, kdy nastoupí nebo nenastoupí. Je to v jejich rozhodnutí, kdy budou oni sami se cítit a budou připraveni do zápasu. Kladno má taky tři nové trenéry. Pepa Zajíc byl dlouholetým kapitánem, pak byl taky trenérem. Jan Neliba, ten byl mistrovským trenérem. Pak máte mladého trenéra a ten se jmenuje Čelanský. To byla zkouška, jestli znáš svého šéfa. Který je ti z nich nejbližší? Tak určitě Pepa Zajíc, protože s tím jsem ještě hrál tady na Kladně, takže to... Jste tahali Kladno s problémem s Brnem. A ještě jsme seděli vedle sebe v kabině, takže s Pepou se znám dobře a s dvouma trenérama, s panem Nelibou se znám jakoby Kladeňák normálně a s panem Čelanským se... Se teprve poznáš. Se poznávám, teprve, ano. Se poznáváš. No a teď jsi mluvil o Pepovi Zajícovi a jsem mluvil o těch problémech s Brnem a vás čeká Brno v neděli. No, tak těšíš se? Těším se, každopádně. Já se těším na každý zápas a to Brno určitě bude těžký soupeř pro Kladno, ale každý zápas je jiný a my tam půjdeme prostě na 100%, že prostě tomu Brnu ty body vememe a ve prospěch nás. A v Karlových Varech si nastupoval s číslem 3, už bude tvoje 83 připravena. S trojkou jsem tam nastupoval, protože Láďa Malý Masér prostě neměl tu 83 ještě pro mě připravenou, tak říkal aspoň z té dvojice čísel, aspoň, že ti tam dám trojku, tak jsem hrál v trojce, takže na pátek už bych měl mít 86 dres. Takže držíme palce, přijdeme se podívat, já tam určitě budu a díky za návštěvu. Jo, já taky děkuju. Relax Radio, jsme všude s tebou.